Pozor, to jsem já, neboť páchám zločiny, kteréž to mají směr i velikost. Oh yeah! Ukážu vám svou novou zbraň. Piranice! Oh yeah! Střílí živý piraně. Už jste někdy viděl piranici? Vynalezl jsem ji. Chcete ji předvést? Oh, a sakra! Ještě se nedomyslel, jak je dostat zpátky do zásobníku. To je ale pole. Co na mě čučíš? Kubáš! Ty se mi budeš kechtat? A máš to! Teď se můžeš smát. Haló? Jo, jasně, mám ten paprsek. Ne, neboj. Neblbnu s ním. Okamžitě sehnat novou hračku. Hm? Pačku? Ne, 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 pačku. Ne, pačku. Pačku. Ne, hračku. Já, pačku. Ven, a fufrem. Čau, tati. Chtěl jsi mi něco? Ano, chtěl, Viktore. Tati, já už nejsem Viktor. Viktor je jméno pro Lempla. Já jsem teď Vektor. Sedni si. Kde je zmenšovací paprsek, víš? Jo, v mojí pevnosti. Ale nepovídej, v tvojí pevnosti, to je skvělé. Tak to si kou asi pořídil úplně přesnou kopii! Ty holčičky u mě byly! Máš vůbec představu, jak lukrativní je krádež měsíce? Dal jsem ti životní příležitost a ty jsi to zvoral! Ne, nezvoral. Opravdu? Jen počkej, až Gru okusí mou poslední zbraň. Sepiomet! Oh yeah! Já jsem hodil tu sepi! Žádný strach. Měsíc bude brzy na. Lítací oblek. Oh yeah! Jako vždy mocný vek! Ne, to ne! Tak dobře. Poslyš, nejdeš ty už po druhý? Come on.